Krásný večer, přátelé. My jsme Křesťanské společenství Živá voda. My jsme dnes sem přišli, aby jsme vám pověděli dobrou zprávu. Dobrou zprávu o tom, že Ježíš Kristus se narodil, nechal se ukřižovat a třetího dne vstal z mrtvých. Proč? Protože Adam s Evou zřešili v zahradě Eden a skrze tento hřích byli vyhnáni ze zahrady Eden. A lidé, aniž by to ovlivnili, se rodí automaticky v hříchu. Přátelé, kdysi ve starých dobách lidé dávali různé oběti, aby měli vztah s Bohem, protože tento hřích narušil vztah mezi člověkem a Bohem. A proto Bůh přemýšlel, že vymyslí dokonalý plán záchrany, že pošle to nejdražší, co má, svého jediného syna a nechá ho ukřižovat, aby zbavil lidi hříchu. Přátelé, my jsme tady, aby každý měl šanci smířit se se svým Bohem, aby měl věčný život. Protože sám Ježíš, který byl na této zemi, řekl: já jsem cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Přátelé, nikdo se nedostane do nebe a nebude mít věčný život, pokud nepozve Pána Ježíše do svého srdce, neučiní ho svým Pánem a Spasitelem. Jak říká Jan 3,16, neboť Bůh tak miloval svět, že poslal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby byl skrze něj zachráněn, spasen. Proto, přátelé, nestačí věřit, je potřeba smířit se s Bohem. Ale jak? Odpověď nám dává Boží slovo Bible. Římanům 10. kapitola 9. verš. Vyznáš-li ústy Ježíše jako svého Pána a srdcem uvěříš, že Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto je potřeba, přátelé, abyste vyznali Pána Ježíše, poznali ho do svého srdce, protože pak vám budou odpuštěny hříchy a budete mít věčný život. Sám Ježíš říkal svým učedníkům, aby šli a kázali o Božím království, aby kázali o tom, že je potřeba, aby lidé činili pokání ze svých hříchů, protože pokud nebudeme činit pokání ze svých hříchů, ze své volné cesty, do nebe se nedostaneme. Ježíš vzal veškerý hřích na sebe, nechal se ukřižovat, položil svůj vlastní život za naše nepravosti, za naše hříchy, za naše nemoci, přátelé. A my, aniž bychom to ovlivnili, se rodíme automaticky v hříchu. Proto je důležité, abyste se smířili se svým Bohem, abyste měli věčný život a když odejdete, abyste šli opravdu do nebe. Proto jsme dnes tady, abyste měli stejnou šanci jako my a miliony lidí na celém světě. Smířit se se svým Bohem, mít věčný život a jít opravdu do nebe. Protože Bůh naplánoval nebe pro lidstvo, přátelé. Ale skrze hřích Adama a Evy lidé se nemůžou dostat do nebe. A proto jsme tady, abyste měli stejnou šanci jako my přijmout Pána Ježíše do svého srdce, učinit ho svým Pánem a Spasitelem a pak, až přijde čas, abyste šli opravdu do nebe. Protože jiná cesta není, než skrze Ježíše Krista. Proto jsme tady a přišli jsme vám zvěstovat tuto dobrou zprávu, abyste měli věčný život, abyste se smířili se svým Bohem, abyste mohli jít do nebe, až bude čas. Přátelé, chceme vás vyzvat na tomto místě. Pokud tam, kde jste, chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce, chcete se smířit se svým Bohem, protože rozhodnutí je na vás. Bible říká, že spasení je dar, že si ho nikdo nemůže zasloužit, že se nemůže dostat do nebe dobrýma skutkama. Ale je potřeba tomu uvěřit, přátelé. Je potřeba uvěřit, že Ježíš Kristus se obětoval za vás. Jak říká Izajáš 53. kapitola, že trpěl za nás, že to byly naše hříchy a nemoci, které na sebe vzal. A my domnívali jsme se, že je ubyt a pokořen od Boha. Ale on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen byl pro naši nepravost a trestání snášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Přátelé, Ježíš Kristus položil svůj vlastní život za nás, aby jsme nemuseli trpět, on trpěl za nás, aby jsme měli věčný život. A proto jsme tady, abyste měli věčný život, abyste se smířili se svým Bohem a chceme vás vyzvat. Smířte se se svým Bohem, Čiňte pokání ze svých hříchů, protože pokud to neučiníte, přátelé, do nebe se nedostanete, nebudete mít věčný život. Možná říkáte, já se chci smířit se svým Bohem, já opravdu chci jít do nebe. Přátelé, je to velice jednoduché. Stačí uvěřit ve svém srdci a říct, Bože, otvírám ti své srdce. Vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem. Odpusť mi všechny mé hříchy, jsem hříšník, jdu své volnou cestou. Ale od této chvíle, Bože, se rozhoduji, že tě činím svým pánem a spasitelem. Odvracím se od každého hříchu. Tak když toto uděláte, Bůh vstoupí do vašeho srdce, budou vám odpuštěni vaše hříchy a pak, když přijde čas, půjdete do nebe. Pokud je někdo tady takový a chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce, můžete tam, kde jste, modlit se takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, já věřím, že ses narodil, nechal ses ukřižovat, třetího dne si vstal z mrtvých a dnes sedíš po pravici svého Otce v nebesích. Pane Ježíši, já otvírám své srdce tobě. Vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem. Činím pokání ze svých hříchů, odpusť všechny mé hříchy. Pane, smiluj se nade mnou. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého srdce, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Já teď mám věčný život, mé jméno je zapsáno v knize života a dneska, kdybys odešel, jdu do nebe. Amen. Pokud jste se modlili, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho srdce, byli vám odpuštěni hříchy a dnes, kdybyste odešli, jdete opravdu do nebe. Smířili jste se se svým Bohem, jak říká Bible, znovu zrodili se. V Biblii je napsán příběh v 3. kapitole Janově, že je potřeba narodit se do Božího království z vody a z ducha, protože Bůh je duch. Pokud jste pozvali Pána Ježíše do svého srdce, byly vám odpuštěny hříchy, abyste se znovu zrodili z ducha, přátelé. Proto je dobré, abyste vyhledali společenství věřících lidí, kteří vyznávají víru živého Boha, Otce, Syna i Ducha Svatého. Přátelé, vyhledejte si společenství věřících lidí, denně se modlete, rozmlouvejte s Bohem na modlitbách, čtěte Boží slovo. Jestli budete chtít Bibli, můžete za námi přijít, my rádi vám ji obstaráme. Pokud chcete ještě nějakou modlitbu, máte nějakou žádost, možná máte finanční problém, nebo fyzický problém, nebo cokoliv vás trápí, přijďte za námi, budeme se za vás modlit, protože víme, že Bůh žije, dělá zázraky, mění lidské životy. Mě osobně Bůh změnil před 15 lety, když jsem Boha vůbec nevěřila a věřila jsem v jiné věci, věřila jsem v jiná božstva, ale dnes vím, že to byla chyba. Umírala jsem na zápal plic, přátelé, před 15 lety a sám Ježíš ze své milosti se mě dal poznat. Viděla jsem velké světlo, vnímala pokoj a slyšela jeho hlas. A on mi říkal, neboj se, já tě zachráním. Já říkám, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Přátelé, Ježíš mě zachránil. A největší změna nastala v mém životě. Když jsem přijala Pána Ježíše do svého srdce, učinila jsem ho svým pánem a spasitelem. Je tomu 15 let, co věřím, a dnes jsem pastorem křesťanského společenství Živá voda, vedu lidi osobně k víře a pomáhám těm, kteří Boha neznají, aby ho nalezli. Jako jsem ho nalezla já před 15 lety, přátelé. A vím, že Bůh žije, dělá zázraky, mění lidské životy. Proto jsme dnes tady, abyste měli stejnou šanci jako já a další lidé smířit se se svým Bohem, přátelé. Proto dnes tady vydávám svědectví a jezdím po městech a obcích v České republice, abyste měli stejnou šanci, protože nechci, aby žádný člověk zahynul, ale aby opravdu šel do nebe. Protože vím, že Bůh je láska, vím, že Bůh existuje, protože to prožívám já ve svém životě. A viděla jsem to v mnohých životech lidí, buď to osobně, když jsem se za ně modlila za uzdravení, nebo za vysvobození z jejich hříchů. Přátelé, Bůh opravdu žije, mění lidské životy a nikdo nezůstane stejný, když němu zavolá. V Biblii je napsán příběh jedné ženy, která měla 12 let krvácení. Tato žena byla sužována nemocí 12 let, lékaři ji nemohli pomoct, a ona se doslechla o Ježíši, že uzdravuje a řekla, jenom se ho dotknu a budu uzdravena. Přátelé, stalo se tak, ona přišla k Ježíši zezadu, dotkla se jeho roucha a byla na místě uzdravena. Přátelé, mě osobně Ježíš uzdravil z tuberkulózy plic, když jsem na ní umírala před 5 lety. Byla jsem uzdravena tak, že mám nové plíce, i doktoři řekli, že je to zázrak, přátelé. A proto vím a svědčím o tom, že Ježíš Kristus dělá zázraky a mění lidské životy. Proto vás si znovu pozvat sem, přijďte za námi, budeme se za vás modlit, přátelé. Pojďte za námi, dokud jsme tady na tomto místě. Neodmítejte Boha, protože Bible říká, když uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Než, přátelé, odmítnete tuto dobrou zprávu, dejte si otázku, jsem smířen se svým Bohem, vím jistě, že půjdu do nebe, mám jistotu spasení, pokud ne, je to proto, že spasení nejste. Nepřijali jste Pána Ježíše do svého srdce. Než to odmítnete, zavolejte Bohu a řekněte, Bože, jsi, existuješ. Přátelé, přemýšlejte nad tím. Protože toužíme, abyste byli zachráněni, abyste byli spaseni. Proto jsme tady. Nepřišli jsme vás přesvědčovat, ale přišli jsme vám ukázat pravdu a kázat pravdu. Protože věříme, že pokud budeme mluvit a kázat, lidé budou mít šanci se pro tu pravdu rozhodnout. Stejně jako Jan Hus, který kázal pravdu a nebál se za ní upálit. Přátelé, dneska následují Jana Huse mnoho lidí. Možná nevíte, že Jan Hus věřil v Ježíše Krista, proto vystupoval proti tehdejší katolické církvi, protože věděl, že nečiní dobře, přátelé. A proto my jsme tady a zvěstujeme vám tuto dobrou zprávu, evangelium, abyste měli stejnou šanci jako lidé na celém světě smířit se se svým Bohem a mít věčný život. Proto, přátelé, než odejdeme z tohohle místa, smířte se se svým Bohem. Pro lásku Kristovu dnes vám říkáme, smířte se se svým Bohem, protože vy nevíte, co bude zítra. Možná tomu nerozumíte, já jsem tomu před 15 lety taky nerozuměla. Nerozuměla jsem svou hlavou, ale cítila jsem ve svém srdci, já musím přijmout Pána Ježíše do svého srdce. Musím ho vyzvat jako svého Pána a Spasitele. Nerozuměla jsem tomu, ale věděla jsem, když to neudělám, tak nebudu zachráněna, přátelé. Proto smířte se se svým Bohem, čiňte pokání ze svých hříchů, mějte věčný život, protože my toužíme, aby každý člověk šel do nebe. Proto jsme tady na tomto místě a zvěstujeme vám tuto dobrou zprávu o Ježíši Kristu, abyste byli zachráněni. Přátelé, Bůh je láska a my toužíme, aby lidé znali Boha, ne že je hněvivý, ale že je v prvé řadě láska. Děkujeme vám za pozornost, Bůh vám žehnej a nashledanou.